Sociální sítě ovládly naše životy a obzvlášť i všeho biznisu. Protože není snad žádný interpret, co by je nevyužíval v propagaci svých koncertů nebo písní. Ale jsou i tací, co se jim ubránili. Ale to rozhodně není případ Vildy Čoka, který si dokonce svoje sítě obdělává sám. Tomáši, já mám říct pravdu, jo. No katastrofa, to nesnáším. Já jsem úplně z toho hotovej z těch sítí. Jenže, pozor, ouha, jo. Musím to dělat. 1, 2, 3, 4, 5. Já si myslím, že už dětkovatíme. No, to máš těžký. Já samozřejmě, že občas mi taky přijde jako někdo říct, že už jakoby dětkovatím, to hlavně Michal Pavlíček. Ten vždycky přijde a říkne, ty vole, Vilče, ty vole, my strašně dětkovatíme. Já mu říkám, jak to, ty dětkovatíš, ty vole, ty, s tebou není žádná sranda, ty ani žádný vtipy neříkáš, prostě. Víš, já jsem rád, že v kapele se musí furt udržovat taková ta jiskra, víš, ta jiskra. A tady, když v kapele zhasne, tak je konec, tak je to špatný. I když je Vildovi 63, řádí na pódiu jako mladík. A to bylo vidět i na festivalu Vezuv, kde rozparádil tisíce návštěvníků. Jaký žánr by si v životě nehrál? Dechnu. Já bych musel být strašně ožralej. Abych třeba si vzal třeba Bas Bombardon a zkoušel dechnou hrát, jo. Ale jako dechovka to mi přijde úplná uchylárna, jako. Já nevím proč, ale prostě... Vemeš si sem dechnu na Vezuv. Tak tohle bylo i na mě velké překvapení. Ale na to jsme v Kempu Suchý zvyklí. Tam se z interpretu občas dostane i to, co nikdy nikomu neřekli. To bude asi tím krásným prostředím. Já jsem třeba dělal rozhovor nedávno s Pepou Zímou. Ty má to byl životní rozhovor. Hele, prosím tě, já se tady s těma lidma, skoro se všema, ale fakt znám, ty starý gardy. My jsme s Pepou se bavili o tom, o těch jeho začátcích a on říkal, já nenávidím dechovku, nenávidím. Oni mě pozvali na Vlachovku, abych zamoderoval nějaký přiblblej pořad s dechovkou. Dávali mi za to slušný prachy. No tak jsem šel a udělal jsem to. Ty vole, ono se stalo obrovský boom. Ty jsi strašný profesionál. Vypadalo, že miluješ dechovku. A on říkal, já nenávidím dechovku a miluji jazz. Jazz miluju. A říkám, ty jsi šelej hrdina. A on říkal, jsem, já vím. A teď si dáme čaj. Ale zajímavý je na tomto, že já jsem nikdy bych neřekl, nikdy v životě, že se z toho stane takovejhle hit. Takovýhle hit, který vlastně je starý 40 let, přibližně 40. Neuvěřitelný prostě, no. Vilda Čok je fenomén. Věčně pozitivní a usmívavý zpěvák, pro kterého je věk jen číslicí. A to dokazuje každým setkáním a koncertem. Třeba tím na Vezufu.